Takže čau, já jsem Skylax a dneska vás vítám u dalšího videa a v tomhle videu se společně podíváme na hru, která nese název Overcooked. Kdo neví, o co tady v téhle hře jde, tak se to brzo dozvíte, je to mega dobrá hra a hlavně to hra o jídle, takže když máte rád jídlo, proč se prostě nedívat na takový super video? Takže jdeme na to. No, dámy a pánové, nějakou hru jsme tady dlouhou dobu neměli, máme tady super hru, která má úžasný příběh a to spočívá v tom, že tady apokalypsa, hroutí se tady masový koule, meteority a tak všechno, hoří to tady všechno, je tady cibule a pes. A to je ono. Konec všech časů. Přichází zvíře a my musíme jednat. Musíme zachránit cibulový království. To bych tak nějak jako zhrnul, no prostě nazdar, bababaj, čau, konec. Cítili jste to? A sakra, něco se nám tady blíží, něco tady přichází, dámy a pánové. Vypadá to jako totální hnusná zrůda. Špagetová příšera, která má totální hlad. Má je lepší jak hororovka tady tohle. Musíme rychle jednat. Takže, dámy a pánové, je to jenom na nás. Musíme zachránit planetu. Dějte se, jo. Hrajeme tady za křečka prostě. A jediné, co děláme, je... Jo, jasně. Musíme si podávat... jídlo a musíme ho tady krájet tím, že yeah. Ono jakoby, když to hrajete v jednom, tak je to takový trošinku složitější, mohl bych si k tomu předat jakoby ještě nějakého dalšího člověka, je to takový dramatický hodně, ale můžeme to vyzkoušet, třeba nám to půjde a podle toho, třeba jak se nám to bude líbit, tak můžeme pokračovat. Takhle si měníme postavy. No krájej, dělej. Já nemám mozek na to, abych ovládal dvě postavy, to prostě nedává smysl. To je strašný, to je strašný. Takže dáme to sem. Ne, takhle, dělej. Pane bože, já jsem postižený. To je strašný, jakože fakt reálně strašný. Tak, tady máš rejče. Dělejte se, já ukážu prostě takový mistrovský dílo. Tady to polož, tady to vám, tady to začni krájet. Ne! Takhle. Jo, paráda. Dějte se, jo. Máme první jídlo hotový normálně. Chceme mu tady přímo do puse. Myslím si, že super, fakt skvělý. Teda to strašně řve, takže ne, vůbec. Bereme si zelí, dáme to tady nakrájet. Jo, kdybych se pořád neprotl tlačítka, tak bych jako by byl rád, ale já jsem asi mentálně postižený, takže to asi úplně nepůjde. Pak jsou ještě takový, jakoby... mise, kde prostě vyloženě musíme ten talíř aj umývat, takže to je fakt jako skvělý. To zatím tady jakoby ještě nemáme, ale až to tady bude, tak si myslím, že to bude fakt skvělý. Zatím ty jídla nejsou tak náročný, jo. Zatím to je v pohodě. Moje mozková kapacita to prostě docela zvládá zatím, takže... Tak, nahoře můžete vidět, co máme mít jakoby hotový. Za tam jídla, který máme udělat co nejrychlejc, ty úplně vlevo jsou prostě ty nejpřednější. Čím dřív to máme, tak tím víc to dostáváme jakoby peněz a pak máme takový pokrmy, které jsou prostě složitější a tak. Každopádně, jo, já to tady vezmu, tady nakraji zatím tohle. Úplně to jako nedáváme podle mě, jo, ale budeme se snažit a nevím, no, prostě budeme dělat, že nám to jde extrémně, že víme, co děláme a tak. Jinak už se nám tady zrychluje hudba, to znamená, že to je v háji, protože blíží se konec, samozřejmě. Jdeme to. Máme 19 sekund ještě. To by nemuselo být tak strašný. Ale můžu dát jako tohle. 4. Tady jsem tohle. Jsem tohle. Rajče nepotřebuje. Ty vole, já to nestihnu. Jelej! No já to vůbec, kámo, nazdar. Tak maximálně ti dám rajče do huby, ale to je tak všechno. To není dobré. Zvíře nebude uspokojeno. Rychle. Běžte do časového portálu. Právě jsme jakoby zničili planetu tím, že jsme neuspokojili zvíře nebo něco takového. Takže, dámy a pánové, takhle to tady vypadá. Cibule mluví, jak kdyby byla mentálně postižená, narušená, nevím. Zdravím, přátelé. Nejsme připraveni na to porazit zvíře. Vaše vařící schopnosti nebyly dostatečné a kooperace byla otřesná. Proto jsem vás přinesl zpátky do roku 1993. Musíte zachránit cibulové království. Testovat všude možně a tak dále. Prostě máme tady několik úrovní. Popřál nám hodně štěstí. Cibule je úplně postižená, mluví tady furt stejné věci dokola.
Je to hra jakoby vlastně spíš jako pro víc hráčů. Já to hraju v jednom, protože nemám kamaráde. Ale třeba z toho prvního levelu jsme doma dostali 3 hvězdičky, což je jako super. Tohle je intro, tady je první level. Nebo jakoby chápete, tam to bylo takový úvod, takový intro, a toto je level 1. Tady máme, kolik dostáváme hvězdiček za to, když to dáme, a tady si vybíráme prostě naši postavu, já bych chtěl tady třeba mívala, jo. A aby jsme měli 3 hvězdičky, musíme mít 60 skoro, tak to by snad nemuselo být tak strašný. A postupně ty levely jdou prostě hůř a hůř, tady děláme nějaký polívky. A to jako musíme dělat jako 3 cibule na to, aby jsme udělali polívku, jo. Tady to prostě ukazuje, že potřebujeme 3 cibule, musíme nakrájet a dát je do toho prostě, ono se zatím udělá. A musíme si taky dávat pozor na to, že když to bude třeba moc, tak ta polívka se může třeba spálet prostě. Já to tady budu házet takhle. Chci to udělat strategicky, víte co? Aby to bylo co nejlepší. Takže, on to dal, já to vezmu semka, zatím se to tady dám sem, nakrájíme to. Kdybych nebyl retardovaný a nepřepínal si furt ty kamery takhle divně, tady potřebujeme 3. Hodím ti semka cibule. Přepnu, hodem. Hop. Beru další. Ne. Dej to tam. Tak, přepni, dej to sem. Dějte si. A ta zelená čára nám ukazuje, jak je to jako připravený. Tady už to bude hotový. Hop. Ber to. Dej to sem. Paráda. Cibule jsem mohl další krájet, ale tak to je jedno. Zase jsem si to spletl, super. Polívku vezmem. Hodíme ji na talíř. Paráda. Tady ti to podám, vezmu další cibuli, nakrájíme to, nakrájíme, ne, nepřepneme. Tohle můžeme podat. Hop, 4 jsme dostali, 24 máme, to je docela dobrý. Vyměníme postavy, dáme to sem, vezmeme si. Ježiši Krista, pinavé talíře potřebují být umyté. Na dřezu. Takže musíme ještě umývat talíře do toho. Víte co, jakoby já jsem muž a muži často nedokážou dělat víc věcí než jedno, takže chtěl jakoby jenom zdůraznit tady tuhle věc, jo. Takže jakoby nevím, jak to dopadne. To si vem. Hop, hop. Krájej, hlavně to nesmí hořet, protože to nechcem. Talíř. Dělej. Nesmíme ztrátit čas prostě. No, prostě ne, jako úplně nestíháme, bych tak jako řekl. Už to pípá. Ale to nevadí. Tak to sem. To jako nemůžu dát na to, jo. Já se zblázním. Dělej, dej mi tady toho křečka. Zatím si tam kráje cibule. Já prostě, víte co, to je multitasking. Musíte vzít věci a dělat je mezi tím, co budete dělat něco dalšího. Tady zatím odnesu polívku. Takhle to je prostě masterchef úplně, víte co. Já dělám jakoby, že tomu rozumím, ale vůbec to tak není, takže... Aaaa! Dělej! Paráda. Jo. Ne, určitě ta polívka nezhoří, že jo. Dej tam další cibule. To je vlastně tenhle ten level bude teďka pořád to stejný dokola, jo. Musíme dělat pořád ty stejné věci. Vypadá to, že 60 bychom mohli... To jsem teď... Tak to můj mozek nepobral, jako by vyloženě, fakt ne. To jsem prostě nevstřebal. Fakt, ono... Když se na to díváte, to možná vypadá vtipně, jo. Ale ono je fakt jakoby těžký dělat za dvě postavy tolik věcí. To byste prostě jako neřekli. Tady, podej cibule. Další, hop, ne, strašně náročný, jakoby. Umyjeme si talíř, nebo ne, neumyjeme, zatím si dáme semka. Tady to bude hotový, že jo, takže hop, semka. Stihneme ještě jednu, dělej, kraje. Zatím to jde dělat, umyjeme talíř. Umyjeme talíř, nepřepneme postavu, že jo, nebudeme retardovaný. Tak, dáme sem, cibuli máme tady. Vyměníme, dáme sem. Pojď 12 sekund, to musíme stihnout. Já to dám semka, ty si skoč sem. Debila! Honem! Paráda. Hele, sice nám to nevyšlo asi tak třeba o 0,5 sekundy. Myslím si, že kdybychom třeba nepřepínali to postavou tolik, jako jsem přepínal já, když jsem byl tak zmatený, tak by nám to vyšlo. Ale i tak to stačilo na to, abychom měli 3 hvězdičky, takže já jsem spokojený, myslím si, že to stačilo, bylo to úplně nejlepší.
A fakt se na to povedlo. Máme za sebou první level a tady tohle to bylo fakt super. A druhý level vypadá přibližně nějak takhle. To už je jakoby o něco složitější. Já vám můžu ukázat, jak to vypadá. Ale nebudu to asi dělat dál, protože bychom se to mohli nechat potom třeba na další video, kdybyste chtěli. A spočítá to v tom. Já jsem to trošičku hrál. Podívám tady lidi. A vy tady prostě mezi něma musíte chodit. A ještě k tomu, je to prostě takový strašně komplikovaný, víte co, protože tady do nich narážíte a tady z protisměru a normálně jdou jako rovně a dozadu a tak. A děláte tady polívky, krajíte a je tady trošinku víc ingrediencí, takže to je trošinku složitější, takže prostě takhle. A tady tohle se necháme na další video, dámy a pánové. Ono to má jakoby dva díly, tady tohle stará jednička, dvojka. Dvojka už je taková, že se to můžete propojit třeba s kámošem, hrát to prostě online, takže je to takový jako lepší. Ta jednička, to můžete hrát taky ve dvou, ale ne už jakoby online, to můžete hrát prostě jakoby na jednom počítači dvakrát. Takže to je taky o hodně lepší než jenom v jednom, protože mohli jste vidět, že v jednom to hrát je prostě takový strašně náročný na mozek. A ono to fakt jako nevypadá, když se na to díváte, ale když mačkáte shift na přepínání hráče, pak tady to role, abyste dělali nějakou akci a pak tam berete prostě něčím věci a pořád děláte nějaké věci pořád dokola, tak ono se to nezdá, ale je to docela těžký. A dělat to v jednom je to prostě náročný a když jste na to dva, tak je to lepší hnedka. Takže tak no, jakoby. Možná vypadám jak mentálně postižený, když chodím pořád dokola a dělám ty stejné chyby. Takže pokud se vám tady tohle video líbilo, dejte mu palec nahoru, můžete napsat nějaký hezký komentář, popřípadě mi dejte odběr, anebo sdílejte mě třeba někde, nevím, mezi kamarádama a tak. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.